Takže čau, vítáme vás u dalšího videa a toto video je zavolá Šuměnka challenge. Takže toto znamená, že si budeme dát šuměnku do puse a dáme si to a musíme to zjíst, alebo prostě si to musíme taky dát do úst, tak toto vydrží ten video. Potom tu máme příběh Coca-Colu, ale teď už toto by se mohlo úplně smetné, ale to fakt nebudeme toto šuměnku. Jo, lebo to by nám hodí. Takže můžeme začít. Povoluji se to takto. To máme inteligent. To máš na to takovou onu. A je to otvorené. A je to s pikuťou? Maliny. A je to šuměnka. Není to okoštěné, ale máme si to. Vaše se nazývačím prčte. Ono je to fakt tež. Ano. Lebo by jsme vůbec nevěděli, že to je ono. A my jsme fakt, já jsem pozbírala všetky co mala a vyšlo by. Ale to máme ještě s námi mohou natáčet pořád nemohla. To nám je bublíky v pusy. Měl dobrá. Ne, to není dobrá. Začetku. A to... Takže koukněte se jako to směty. Prostě takový prášek. Jo. A nemůžeme to hlavně tam, ale ještě to máme tam. Dáme si půlku, ne? Půlku celé. Tak je to polovička a potom další polovička. To nejde. Počkej. Že se bojím. 3, 2, 1. Jaké to je? Pohlpená. A toto je taká příprava na speciál. Hned dojde. Tam dojde. Ale to je hnusné. Potom keď tu oskúsaj si zuby. Ty ještě máš pusy? Ty jsi kolko dala? Fuj. Hej, koukajte. Je pěna. Od jsme měli v pusi. Teraz nás čeká druhá půlka a to už si musíme nechat v pusi. Prostě úplně stále nemůžeme to vypnout, dobré? Mě ta šuměnka trochu chutí potom. Ale... Moje zuby. A máš to v krku, fuj. No takže to nemůžeme ani si dát kofolu. No. To nevadí. Potom, ale to musíme čekat aspoň 3 hodiny. Já nevím, prostě dneska nebudeme prostě pít kofolu. To bude pro mě horor. 3. Počkej. Já tam vás bolí. To je hnusné, zkuste si to. To vám úplně vypění v pusi. Tak ale u nás to stalo nějak 19 centů, takže v pohodě jeden balíček. Takže, ale je to dobré. Ale potom. Koľko máš? Mám toľko to. Já jsem si dala předtím fest moc a teraz mám toho celkom málo. Já jsem si dala teraz. Když mám takovou koporu a to mám taková srdčka. Dobre, takže 3, 2, 1.
Takže se prohrála. Mě to vysteklo, ale já jsem začala svět. Musím to nějak toho zadržet. Aha. Víš? Já vím. To moje zuby jsou taky žluté. To by hrozné, ty ti žlutý zuby z toho. Odporučujem. Nope. Ale ne. Zkusím kopalu. Ne! Ale to iba dám do puse. Že jaké to je. Můžeme zkoušet? Můžeme zkoušet? Já si to zotla. Nic si není? Dáda! Mně se něco mohlo sledovat. Ne. Možno preto, lebo by sme to asi mali celé a to iba niekoľko šumienok chýba. Ale tá kofla ti vyprázdnila z toho úst. Ty one, že? Ale to mám v krku. A já nemám. Hejkaj, víš co? Koukaj. Můžu trochu podvazat, asi se mi dá celý. Co? Ja som si dala úplne všetko. Tak ale ty... A ja tam mám ešte. I dám trochu šumienky do tej Coca-Coly. Uvidíte teraz záber, ako se dá šumienka do Coca-Coly. Oudy. Takže idem dát tuto šumienku do tej Coca-Coly, takže idem na to. Iba to tak vybublelo, keby sme to... Keby... Tam je rúžové. Je dobré? Já ho koštujem. Nezměnila se prý chudnic. Jedine keby sme kúpili ďalšie. Ono to šumí v pusi trochu. Čo? Ono to trochu šumí v pusi. Jedine keby sme kúpili ďalšie. Jo. A. Jedine keby si ty nazbieral. Já to nemám žádné peníze, ale pas. Jaj. Segra není u vás doma? Nikdo? Já si zajtra vypětám peníze a koupím jich asi tak 20. 20? Prostě, aby jich bylo mega moc a urobíme to celá třída. A to bude speciál. Či? To bude taky, toto je první speciál, potom bude začáteční speciál, potom bude úplný speciál. Toto bylo k 20 odeberateľom, potom to z celou třídu možná bude k 30 a potom ten velký speciál bude k 50. A počkaj, a tu z celou trídu to bude čo? Však toto šumienka. Že každý si dá šumienku do úst? Ne, já asi 5 šumienek nějaká. A nej náhodou za 30, že dáme, že kúpime kofolu a kúpime 3 šumienky, dáme to tam všetko? No a to nevyšumí. Jakže ne, však viděla si, my jsme mali trochu a tak to vystúpilo. Však uvidíme. Tak loučí se s vámi Macko a ňaňa a majte sa cool.